počkej, hej, ještě to zkušte ztišit na chvíli. Pánové, super, zasloužili jste si to! Bomba to byla, pánové! Výborný to bylo, ladíme! Nějaký pokřik, co? Ještě jeden, máme něco? Jasný. Pánové, super, opravdu jste se to zasloužili, všichni. Vždycky třetí místo. Máme milejny. Hej, teď jdu. Slíknem se, tady máte, každý tady má nějaký balíček s tím pískem, můžete se najíst a pak budeme všichni na vyhlášení. Písky teď ne, až se slíkneš a vyspekuje. A půjdeme v nějakých drzech, v jakých? Bílej. Tak půjdeme, všichni půjdeme v bílej drzech, jasný jako tým. Tak, zavěcej. Co? Se nás ne.